moudrá pracuje. Dobra, celý to zaber. Počkej, to se asi ještě musí přehodit jednou. Aha. Přečet jsi manuál. Což? Jestli si Ale ne, vole, to vidíš ty. Ale to nevidím, musíš to víc nasměrovat. No kámo, tak to je práce úplně na hovno tohle. To je přesně pro tebe, vej. Generální tip. Generální úklid. Mně to přijde, že to je horší, než to bylo, ty vole. Kámo, ty vole. Na 3 cm jeden hezký, ty vole. To je asi tvoje první zkušeností v tohle taky. Já takhle se nikdy neviděl, Ty jsi zlíbil ty nový metody, vej. No právě, a jedu. Posledem to jdeme, ty vole. Já tam asi něco vynechal, ty když to šlo. Ale jo, říkaj si, že to stejnou vytěhat rokrát, ty vole. Takže pošlapej se to tam zase celý ty. Asi rukou by to chtělo, kámo. Fuj, ale ty kámo. Fuj, ty vole. Ty vole. Potom asi jsem se určitě neradil. To už vím teď, ty vole. Celé vole. Myslím, že on Hele, Ondro, nic proti, ale to se dává nahoru, jo, když vytíráš. Tomu to dál? Ty si na to dávám ty kokote, ty vole. Přestaň na to kecat, ty vole, nebo to budeš dělat sám, vole. Hej, a když tam mám hodně vody, tak to mám udělat jak? Musíš vyždímat. Nechat vodu. Jo. Vyždímat, kámo. Rukou hezky, pojď, jedem. Ty vole, to je práce, tohle. Teď můj natáhne, jo. Jo, Peťane, tam zase jsou tvoje slípky. Ty nejsou mý. Já slípky nenosím. Slípky. Jo, slepej. A zase jaký slepice tady, ty vole. Já slepáky nenosím, takže ty vole. ale to jsem tady našla To jsou tam. páj. To jsou tvoje kuby. Jo. No, tak to jsou asi na vytírání. Po dědovi. Tak s těma se to bude vytírat hezky. Když postaru, tak postaru. To máme roste, vole. To je na hovno práce, Jak jsi spalil tu nohu, kámo. To kdyby se ale viděl, ty vole, to byl vodopád. Ty krávo, to se tomu ještě umru. Jo, z toho se ohráš někde nespamatuje. Ručníky. Hej, mi to přijde, že to je jako čím dál tím horší, ty vole. A mně to přijde, že takhle nebude. Ne, to určitě ne. Ale super, se pobavím. Máme ještě hodinu. No, tak to je špatný horizont. To má tak na kuchyni. To tímhle stylem jo, no. Já to vezmu pak víkend, ty vole. No to žádný jako. A ne, si to musíš kleknout a jít to rukou. No to se tady zkoušel, to nejde, vole. To nejde. Ne. Ne, to vole. Kde je problém, jako? A už náhle. Asi u něj. Počkej, no máme to dát, ty. Poleju to tady celý, vyleju kýbl. Tak, ty. To je nová metoda, že si dáš kýbl na krp, jo. Takže to rozumíš, takhle to víc pojede, tyhle, ta třecí plocha, ty vole. Jak se to čuva? A maluju, a miluju, a maluju, a Miluju. miluju. Těch tvojich 153, ty vole, to taky je nic moc, ty vole. Protože to je víc jak 150. Jak tam pracuje tou rukou tím koštětem, jo. To víš, ty vole, tak já když chytnu... Je, ale po tím stole tam je bordu. To jo, tak ho zvedni, ale. Ne, to se jenom stačí odsunout ty židle. Ale tady máš nějakou nečistotu. Normální. Třeba kdybys tak neseděl, ty vole, možná by se mi to dělalo líp, ty vole. Proč bych ti to dělal jednodušší? Přesně, ty vole. Kámo tady ještě. Počkej, musím mít tamhle tu. Kdyby si šlápnul, tak by se to udělal, ty. No to ti stejně pošlapu. To bych stejně. Po tím stolem to udělej. No potřebujeme asi nevědět. Co? Pod tím stolem. Je to taky potřeba, říkáš, Kubo, jo? Jo. Tak jestli je to potřeba, tak to uděláme, jo? Tak ty jsi si to... Podívejte, já mám tyhle, ty už já už bych to docela začal vychytávat, jo. By se s tím mohl i živit, jo. To víš, ty vole. Hlavně opatrně, aby si nenaměl nějaký bakterie. To mi nevadí, vole. To mě nevadí. Vypadá to, že ti to docela vadí, jo. Triko je čistý.
Co? Teďka je čistý. No, víš jo. Dobrá volba, Ranku. Jsem nešel, ty než tady budu dělat něco takového. Ty si myslíš, že ti to tady všechno nechají zadarmo, jo? Ty budeš jenom bavit a nic. Víš co, ale nejdřív práce a pak zábava, ty vole, hora opak. Reálně. To buďte rádi, že si tady nikdo nepobil. To se dá. Ten stůl furt nic, kámo. No, ten stůl. A tady bys to měl taky víc. Tam ty, to pro mě nejsme. Počkej, on mám nohu! Ty sudy. Ti trošku pomůžu. Ty to tam ani ne to, ty vole, nebyt to, nevyluxovala, vole. Ne, právě přesně ono, vole. Když ty něco děláš, tak to neděláš vůbec pořádně, ty vole, pán. Tak podívej se tady na číš majstra. Já jsem master, ty vole, na to, na vytírání. Čistý tížek. Já jsem na to založil asi filmu, to byl vydání. Ale čistě do Halloween, ty vole. Dokud nedojdou hadry, ty vole. Čistíme za Eldra, přijďte. A pak čistě pěkně postavu, ty vole. To tady, vole. Rabeš to nebo to vytíráš, ty vole? Dvojtej, ty vole. Seču. Dáš práci ještě za pár, jo? Právě, no. To musíš vydělat, no. Počkej, si to tady ještě projdu. Počkej. To čím víc kejmů, ty vole, tím víc, vole. Prosím tě, já jsem vám nechal tu židli, myš, no, stačí. Vyzkoušíme, že se ještě ožrala, jo? Zase nerozbíhá. Tak, ty je. Tady jo, to je nejlepší pro moje záda, tady to. Chudáčku. Jo, ty jo. No, ale už to půjde. Teď to půjde úplně samo. Jsi by byl krutý poznamenat, že tam něco vynechal, co? Co? Nic. Nic, to ne, tak já to vezmu tady. A to je tohle. No, kdybychom Kubovi řekli, že už je to tady vytředí. To bude to tady taky vypadá. Že jo? Řekni mu to. Tady to musíte smést, ale. No, tady je to vytřený. Smeď to. Udělej, vytírej. Smeď to. Vytírej, Tady- Ondráši. Tady to vypadá úplně vytřeně, tyhle. Tady nikdo ani nechodil. A smějte ten bordel. Máš někdy ten smetáček s tou lopatkou? Jo, no, tady tam Ondra To nevadí. On to vytře znova. On to rád vytře znova, ono už ho to začalo bavit. Ten bordel! Ty nenechal jsem